is howling. Neříkej. To mě to teď nezajímá. Vychází slunce. Počkat. Tady to nějak... Tady je to nějaký divný. To mám jako obejít nebo co? Mám to přeskočit? Jestli přeskočil jsem. Jo. Super. Doufám, že to vyskočí. Mi ty stopy jak zmizely. No, asi zmizely, protože je tady kámen, jo. Tím to asi bude, no jo. Na kamenu většinou stopy moc nebývají. Aha, oni tady, no. Proto ten Griff utočí. Oni tady zautočují asi na to hnízdo. Zabili toho Griffa, co to tady leží, a pak šli slavit a překvapili nějaký druhý. Pravděpodobně partner. Larvae and her wounds have already hatched. No, samice, tam to byl asi samec. No, přesně. Beak tips worn, gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Griffins pair off for life when young. Male must be about the same age. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Thick shaft, dense barbs. Royal Griffin. Because you královským a normálním Griffem. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir. Hledá pomstu. Nikde nepocením svého potínka. Nám chce naznačit to. Chce nám naznačit to, že tady to bude boss fight. Mám se na něj velmi, velmi dobře připravit. Se pokusím. To bude to hnízdo tohle. Ještě zbytky. Koně nebo čeho všeho možného. Tady je zničený most, kde je Vesemir. To dojdu asi k tomu zničenému mostu. Kde je Klepna? A pak se tam teleportuju. Zničený most je teda jakým směrem? Doleva. Tímhle. Doufám, že to Klepna přeskočí. Asi ne. To jsem úplně nevyřešil. Mohl se obět. Opuštěná vesnice. Někde by měla být ta křižovatka. Take it easy. Kterou jsem maximálně přejel, takže už tam dojedu. Vědně není ještě tak daleko, jak jsem myslel, že to bude.
škytavku. Sam vyřesná ještě nesešil, kdyby někdo měl škytavku. Já už jsem tady asi zpátky v té vesnici, tady je ta hospůdka. Tak zajdem tam na pivku a asi potom si dám chvíli pauzu, tak na 5 minut. Tak se trošku odpočinu. Myslím, že není uvnitř, jo, tak... jsem nechtěl. Jaký pivo? Jo, jo, jo. Spíš to... kde se vlastně chodí ven? Tady. Spíš bych potřeboval je najít kováře a obchodníka, ten tam někde jaký pak bude. Yes? What is it, Wolf? Got good news and bad news. Good news first. Captain of a Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the griffin for him. What else could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor, hunting that Zugel in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Všechno není připraveno. Takže já si tady budu brát pauzu. A co týče toho, jak dlouho strávíme obvodka, to je jakdy, někdy třeba vůbec nic, někdy něco, záleží jak mě to baví, jak jestli mě to naštve nebo to, jestli je někdo online, to je vždycky jiný. Tak, já si jdu dát tu pauzu. Tak za 5 minut nebo kolik budu zpátky.
Tak. Jsme se zpátky. Ještě si teda tady se s ním sušenku, když už jsem tady v tom. A to už můžu při tom klidně. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. No, takhle se ty předměty dávají, používají zajímavé a zajímavý. Pěkný. Pěkný to je. A hello, derby killer. Co zajímavé, jakože... Je to tak jakože... Kde to tak je? Proč úroveň 3? No tak tu úroveň nemám. Tak to bych udělal nějaký vedlejší úkol. Vaštovku. Geralt zase jednou stál před téměř nerozhodnou volbou. Rozhodnou, teda volbou mezi větším a menším zlem. Zatímco se připravil na Lofgriffa, narazil na jednu z obětí této šelmy. Prostou rolnici jménem Lena. Byl na cestě za svým milým, když na někdy vzoutočil. To zvířilo. Život jí mohl zachránit zaklínačský elixír. Nebo by po něm mohl zahynout v nesnesitelných bolestech. Mohl, ano. Tak já tu úroveň 2 mám, že jo, myslím, že... Tak tady to bych si mohl dovolit udělat. Nejdřív chtěl tady tu zakázku. A kouknu se, co potřebuju na to. Na výrobu toho elixíru vaštovka. Vaštovka je... Kde pak je vaštovka? Tady. No to nemám vůbec nic. Potřebuji trpasečí pálenku. Myslím, že to by se dalo si na hospodě. Vaštovičník. To jsem to... A topivčí mozek. No. Kde jako mám si na topivčí mozek? To nemám tušení. Jsem si řík, tady to označoval, že to chci dělat. 120 metrů daleko, to tam doběhnu. Lidi jsou hrozně uráží. Je tu dost živo na to, že je 5 hodin, ale tak na vesnici se stává se sluncem, že jo? Aspoň v této době. A je tady to ten vaštovičník, vypadá to jako slunečnice. A buchy, jak se to, jaký názvy tady pro to mají. Já to si ani nejde sebrat, vypadá to. A proč nemůžu sebrat slunečnici, ale tady to
To není špatný, to nevypadá vůbec špatně. Tak tohle je super. To je úplně super. Viděl jste v hrách něco hezčího? Já zatím ne. GTA 5 měla fantastickou grafiku, ale tohle, to je trošku výš, i když je fakt, že GTA 5 je trošku vyšší, ale jako musím říct, že tam to zvládne fakt úžasně, když si vzpomenete, jak ten set je velký a bez jediného načítání, potom co se načítete z menu. Tam má perfektní grafiku. Ale tady je nějaký šenkýř. That's what I read. Hospodář se saměným kovoukem. Has been for a good 20 years. 20? So why do you know this just now? What's so straší ve studni? We drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle it's turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Felt dreadfully ill, can't keep nothing down. She grows worse. Chudák dcerka. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And don't let any man near. Ty koukejte na to, teď on tam má vidět i ty žilky. This ghost, describe it for me. Well, it's awful frightening. Awful. I meant, what does it look like? It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith, or maybe an alp. If you don't wallop it, master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter. Mu pomůžu. Fine, I'll help. Where's this well? Nechci o to ani odměnu. A settlement on the heights. It's abandoned now. No one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off, please. Nepotřebuji hlavně zkušenosti, než ty peníze. Peníze vymátím z nějakých těch Nilfgaardianů a nějakých takových jiných starostů a podobných. No a ten je docela daleko, se čili vám klepnu. Teď si vemte, jak ta hra vypadá. A je tady ta druhá stránka, že to není na maximální detail. Což je na jednu stranu jako dobrý. A na jednu stranu je to docela špatný. Jako dobrý je to v tom, že tyjo, ta hra může vypadat ještě líp. Špatná stránka je, že je moc lepší počítač, než je ten můj. Dneska se jako... Je těžký sehnat, stojí to strašně moc peněz. Takže jako kdo to bude moc hrát na ty maximum detaily nějak pořádně plynule, to teda nevím. To tady je takový nějaký, to vypadá, jak kdyby tady přišla nějaká armáda, si to tady zapálili, zničili. Tak to pravděpodobně bude nějaký duch, který straší právě z té zabité dívky, co tady byla v této osadě. To je tohle. No neříkej, to je vidět, že ta země celá je spálená. Myslím, že není až tak jako úžasný objev. Co tady to, kde to vykrást? Starovčíku, že... Nevím, jestli se z ní dá něco vyrobit, nebo se to může jenom prodat. Jako nevím, jestli mám do té studny vlíst. Asi ne. Myslím, že to není úplně ideální, úplně výborný nápad. Ale voda. Tady je vody. Vody se bude hodit. Ha, kniha. Nebo deník. Deník. Journal. Might be useful. Might be. Mohl by být. A kde je?
Jo, to je nějaká ta knížka, co jsem dostal. Bla. Jo. Co to dá? Co ty zakázky, to bych mohl už zahodit. To už jsem udělal tu zakázku. Kde je ta knížka? To byla asi tady, jo. 27.3.1250. Nakonec na to došlo. Volker podal na pána žalobu k soudu ve Vizimě. Uvedl veškerá příkoří, která nám způsobil. Jak zabil Johana za to, že si nesunul čapku do strychle, jak opět podupal naše pole a vůbec nenapadlo nás odškodnit, jak vtrhl na Pietrovu svatbu a požadal se práva první noci. Nyní jsme se konečně dočkali toho, o co jsme melitelé v modlitbách tak dlouho žádali. Soudce naše křivdy uznal, veškeré naše závazky a povinnosti k pánovi zrušil, nyní se můžeme konečně protoukat sami, konečně žijeme jako svobodní lidé. První den naší svobody! Chýšná zatím není kdo ví jaká vesnice a mně připadá jako jedno, jako ten... Co? Tady je chyba. Protože to je napsaný, ale mně to připadá jako jedno ten nejúžasnější palác. To má být jenom, že mně to připadá jako ten nejúžasnější palác. Volka náš dům prohnal dýmem ořechového dřeva, aby vykouřil ven ďábla. Pohřbil pod branou kunu, aby přes náš prach nemohli překročit zloději. A pak mi dal náramek, nejkrásnější, jaký jsem kdy viděla. Matka říkala, že je bláhové utrácet tolik peněz za cetky, když nemáme puhy ani motiku, a že bychom jej měli vrátit kupci. Jen přes mou mrtvou, nikdy si ho nesundám. Naždy mi bude Volkera připomínat. A také to, jak jsme byli toho dne šťastní. Prý se za námi chystá na návštěvu pán, že prý chce uzavřít nějakou dohodu a prostit nás, abychom se vrátili do vesnice. Že prý se po smrti syna uklidnil, že už se tak snadno nerozčílí kvůli mlečkostem. Jinou vidíme, tak či tak, nemám v úmyslu se odsunout ani nemám odsud se pohnout ani opít. No, tak jak to bylo? O sakra. Mě se zasekla myš. Ta hra se zasekla, aha. Co? Proč se to zaseklo? Zase? Náhodně? Neodpovídá to? No jak to bylo? Byl tam vlastně ten pán. Možná ten pán, který jsme potkali, který ten jeho syn byl ten gay. No a to šikanoval. Oni si tady udělali samou nějakou vlastní vesničku. Byl šťastný, pak se vrátil pán a všechny tady podraždil jako pomstu. No, teď musel stát to hru evidentně. Už je podruhý dneska tohle. No myš se mi nesekal, jsem mi zasekal prostě celá hra. Nevím, jestli je chyba u mě nebo u té hry, já myslím, že spíš u té hry. Nevím, co bych já jako tady mohl dělat špatně. Přeskočit, pokračovat. Spard's tale begins near White Orchard. With my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore. Asi se to ještě nestihnu číst, ne? Tak ještě jednou. Streamer to doufám dobře, jo. The infamous well. Strange, no sign of a ghost. Maybe it only shows at a certain time of day. Možná se zjevuje v určitou denní dobu. Grass around the well scorched. Já to rychle se vyzbírám, jsem tady sebral předtím. Myslím, že nějaký ty předměty tady nebyly úplně špatný. Třeba ta voda, jako na tahle vody se to nezdá, ona udobí docela do života, to se mi docela líbí, jako poměrně.
tomhletom ohledu. Tady ještě nějaká bedna. No, zácné předměty to vypadá. Takže svemem ten deník. Journal. Might be useful. To raději uložím. Ještě jsem to předtím uložil, ty jo. No jo, kart se vyplatí. Tak, teď děkuji, jsem to přečet. No chrém u zaklínače, nevím jak to od té ujeničky, ale od dvojky vždycky, prostě když máte ty questy, tak tady se mi strašně líbí, jak to tady popsaný. To je něco popsaný v tom stylu, jakoby, jako je ta knížka trochu. Že tady je, Geraltovi se ozval Yennefer, konečně. Neviděl se celá léta a ona mu pak poslala dopis, samozřejmě vojnící po šeříku Ankreštu, ve kterém ho žádá, aby se s ní setkal v nedaleké výstce Vrbice. Jde o záležitosti velké důležitosti. Záležitost, velké důležitosti, tak až tak se to nejmovalo, jako jsem to říkal a napsal. Jak už bylo zvykem, když došlo na Yennefer, horem pádem, cesta, tak. Ale možná, když děláte ten quest dál, tak se to doplňuje, pak tam třeba, že měl volbu a jak jste se rozhodli. Mně se to líbí, je taky docela pěkný, fakt, jako není to špatný. Když nečetl knížku, tak je to... To taková ochutnávka, kdo by se říct. No fakt, někdy by se to skoro dalo až číst i samo. Ale na to tam chybí nějaký ty věci, které jako zažijete v té hře jenom, že jo, které se tam nezapíšu do toho deníku. Ale to vlastně z pohledu vypraveče psaný, ne Geralta, což je jaký jako zajímavý. A žádný jiný hře jsem tohleto neviděl. Beru prostě všechno. A pak se to ještě tak prodá. Tak už asi nic nebude. Tak co ještě, jak to objevíme? Nejdi důkaz přítomnosti ducha. Ale jak, kde? Zajíc, to je důkaz. Zajíc je důkaz přítomnosti ducha. Můžu ho zabít? To je on, viděli jste to, já jsem říkal, že to je důkaz přítomnosti ducha. Právě prošel zdí. To je ten duch, kde je? A ne, nebyla to chyba, byl to ten duch určitě. Jo jo. Já si fakt jako nemám fakt jako počkat na nějakou tu jinou dobu, protože už to trvá co, jako nějak tady nic nenacházím. Prošel jsem to tady docela důkladně, až na toho psa, no jo, toho psa jsem tady nenechal. Chudák pas. Signs of burns. All signs point to a new wraith. Pohlednici, jo. Takže já bych to měl chložit, když jsem to všechno udělal. Když mi to zase spadne nebo něco zabije. Třeba ta pohlednice. No tak, vezem do studny. Nebo ne? Přečti si bestiář. Kde to je ale? Bestiář, já nevím, kde byly ty pomůcky. Postavy výuka. To asi nebude ono. Nevím, si ho nemusím koupit. Protože to tady nikde nevidím. No, kde to je, jakože to? Tady asi bestiář fakt není, není to tady. A tady je ono, jo, Griffové. Pro boj s touto příšerou se hodí bomba, petarda. Tu bych nikde mohl najít. Je tu napůl orel, napůl kocour, myslím, že spíš napůl lev. Přesně jako na pánově znaku. Akorát, že tenhle v pařátech místo žezla držel mou mrtvou krávu. Neznámý svědek Griffího útoku. Tak zloděj. Když je někdo mrtvý, tak už to nekrade, už to nevlastní, že jo. Tak, gulové to nejsou oni. Pojednice a ďábel studny. Obyvatelé Biosadu si trpěli víc, než byl jejich spravedlivý podíl neštěstí.
Jarní osením spustočil průchod vojsk, dobytek jim začal krást Griff, aby ten hořký dorod měl jistnivou polevu, u nedaleké studně začala stašit polednice. Není divu, že místní tomuto zlu nakonec začal říkat ďábel. Zaklinač vycítil, že i k tomuto místu cosi poutá, aby je mohl poslat větší hříší, nejdřív musel jí tajemství odhalit. Jakmile s tím bude hotov, bude se muset připravit na boj. A polednice je náročný protivník. Dokáže svého protivníka vyrazovat tím, že oslepí a stvoří zrcadlové odrazy sebe sama, no jeje. Tyto kopie s oběti pomalu vysály životní sílu, zatímco jejich paní zůstala nedotknutelná, aby ji zaklinač porazil, nesměl spolehat je na svůj stříbrný meč. Znamení Irden bude také zapotřebí, aby ji donutil zjít na sebe hmotnou podobu. Polednice vypadá docela brutálně. Taková mrtvá nevěsta trošku. Taková zombí nevěsta. Polednice jsou duchové mladých žen a dívek, které zemřely násilnou smrtí těsně před svou svatbou. No. Something's tied the Noon Wraith to this place. An object. Something she needs before she'll leave this world. Jsem to tady prozkoumával. Nebyl to ten deník? Tady nic není. Potřebuje nějaký... Něco. Potřebuje. Když se dostane pryč z toho světa. Není to ten deník náhodou, protože tady fakt nic není. A bude to tady někde schovaný, tady v tom baráku, do kterého se nedá pořádně dostat, hele, co tu je? Credence? Panenka? Počkej, panenka? Panenka jako ekto, nebo panenka jako panenka? Dá se to nějak proskočit tady? No. No, tak jakože na půl. Fám, že se nezasek, nezasek. Dá se to prosekat? Dá se to prosekat, o, super. Ano, straší tu, přesně tím to je. Přesně tím to je. Není to nějaká chyba, je to je straší tu, ano. Ano, straší tu. Mnohé vody. Co to, co ta bednička? Co ta skřínka tady, tajemná, ta nic? Mám prozkoumat tu studnu, to mě jaký zajímalo, to mám jako skočit dovnitř nebo co? A nechci skákat dovnitř, radši to, no, zkusím to. Radši to užím. Aha, no, skákat dovnitř. Je, něco sem plave. Ven z vody. Myslím, jestli to byl nejlepší nápad. Aspoň vidíme, jak to vypadá ve studně. Jestli to vypadá jak v každý studně, tak potěž pán Bůh. Myslíte, že by to mohlo být i tady pod tím? To asi ne. Něco jakože je? Nebo to bylo nahoře? Jsem to vyprovokoval tím, že jsem vypával nahoru? Asi jo. Tady nic nevidím. Kromě těch hub, co tady nějaký jsou. Evidentně mám i tudy, tady to asi mám podpalovat. Takže... Jo, tudy. To je hustý, co to je asi? Myslíte, že nějaký zlato nebo něco, nějaká ruda? Tak, nabrat dech a se ponoříme. Tak koukejte na to, co to je, to svítivý. Byla to fakt hustě. A tady jsem dopal na nějaký nádrže. No, tady máte rybníky, že tak proč nebudete vodu odsaď? Jaký báci.
vypadá mnohem čistěji, než ta, ta studna. Jsem tam přece na mě zůstal. Možná jsem tam přece na mě zůstal. No ještě kouknu sem. Ta něco tu je. Nebo ne, ne, to je světlo. Takový divný odraz světlo. No tak počkat, takže fakt mám tam ještě zůstat, ale počkat. No teď to zmizí, přičiž to proskoumám, předtím to nevdělal. To je zajímavý. Ven. Co je tu? Ne, fakt ještě tady asi něco bude, nebo já nevím, já teď nic nevidím. Používám instinkty a nic. Ale to tady nebylo. To tady nebylo. Stabbed with a knife, died on the spot. To byl ten milenec, nebo ten volibolt, nebo jak se jmenoval. More blood stains over there, but it's not his blood. Hm. Byl ten volibolt. Ten milenec. 100%. Ho tady zabili, on kvůli tomu straší. No se nic udívejte, ale kam to zmizelo? In blood, small hands, no. Women's. Someone dragged her out. Samozřejmě jsem říkal, že oni napadli. Asi utopili v té studni. But might still find some tracks. Under the right conditions, blood stains can remain visible for decades. Říkám, ten pán je tady zabil. Teď určitě jde. Another print by the well. No, říkám, že oni přišli. To je jednoduchý. Přišli sem. Toho týpka zabili, nebo možná. Tu holku znásilnili. Dotáhli ji tady do té studny a tam ji utopili. A ona, jak byla šťastná, tak nebyla šťastná, ale je to celá smutná a straší tady jako pohlednice. To je jasný. Nebo ji na tom uto? Pověsili na to? Jo, to oni na tom pověsili. No, tak to je docela drsný to bylo. Woman the journal belonged to must be. 100%. Wide pelvis, small jaw. A woman. Oni vytáhli. Judging by the teeth. Left arm's missing. No, tak to bylo asi spadlo do té vody, ne? Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. She wearing the bracelet from her husband. No jasný. To bude to, jak říkal, že prostě ne. Nikdy se toho nezdám. Hope I don't break my legs. Musím se skočit. Doufám, že si nezlomím nohy. No, myslím, že už jsem to před chvíli tam skákal a nohy jsem si nezlomil. Tady s tím asi trochu nepočítal. No, prostě, jak ty si říkal. To bude nikde tady, že jo. Tamhle to je, tamhle ta Jilka. Ty nezautočí na mě teďka? Abych se nedivil. Protože, ne, ty máš můj nálom nějak. No, tak tady se nevidím. Nebo jo? Autosave, hm. Lucky not to come up empty handed. Bracelet with an inscription to Claire from Volker. Bracelet must have belonged to the woman in the well. Nemusíš ze mě dělat idiota, Grote. I'll have to burn it with the body to get rid of the noon wraith for good. Better do it near the well. No to asi jde vidět i tudy, nebo ne? To jako vypadá, že by to šlo vidět, ale kudy asi? Myslím, že to není takový borec, co by vyskočil tam. Takže ještě jednou. Možná.
Ty mi to ukazuje, že mám i tudy. Už jsem tady sice už byl. No. Ještě trochu vzduchu potřebuju. Tak, no, sice nebylo ani teď úplně naplno, nebo. Musím nějak spavit. Need to prepare for this fight. Brew some wraith oil, drink some potions. Musím se na ten boj nejdřív připravit, než to zapálím. Což znamená, že se vrátím do vesnice a potom udělám oba dva ty úkoly. A jo, to je vlastně to rychlý cestování, že? Na to nejsem zvyklý. Oba dva ty úkoly potom udělám najednou, nejdřív se připravím. Na to jedno, pak na to druhý. Co to bylo? Já jsem na myš fakt neklikal. Nevím, co to bylo. A zajdu tady za obchodníkem. Hmm. Se bojí o tom, jestli ta voda otrávená. Jak jsem říkal, mi se zdáš extrémně čistá, tak na pohled. A oni je otrávená. Thank you for saving me. People say all kinds of things about witches, but I've always known yours to be an honorable guild. To je obchodník tohle, jo. So you managed to salvage some goods. Yes. No tak tím lepší. But I await the repair of my wagon. As time passes, perfektní. My losses grow. Do you need something? I'll let it go hot. Dám jí za slovu. Tak co nabízíš? Let me have a look at your stock. Třeba bych něco prodat a koupit, to je moje. Nebo ne? Jo, to je moje. Nebo ne? Myslím, že to je moje. Tady to je horší než... Počkej. To musel ještě potom porovnat v inventáři, co je tohle. To je nevím, že taky věci mám, no. No tady to je určitě k ničemu, to prodám. Ty ostatní si porovnám ty věci. Je to... Jo, já jsem to předtím vyhodil. Ale nechceš tady kopii. Tady toho spálený papíry, to jsem ještě nepřečet, no to bych taky mohl přečíst, no. Bych taky mohl přečíst. Tak ničemu. To asi všechno k ničemu, co? Ne. Myslím, že dýmku na součástky rozebírat nebudu. A je to panenka, jako normální panenka, ale děsivé. Já už nemám peníze. Má něco, co bych si mohl koupit, sadu na opravdu zbraní. Kolik stojí? Nemá jaký jídlo radši? Nemá. Tak koupím tu sadu na opravdu zbraní. Aspoň jednu. A prodám ještě ten zbytek. No tak. Take care. No, ty nefkardiani, to je něco jako Římaní s kombinovaní s Němcema. A ty husy, to jsou geniální prostě, a tady ta šedivá hlavně, to je úžasná. Prostě úplně boží husa. Chci taky jako husu.
Můžete mi někoho darovat husu. Myslím, co bych teda, kam bych jí dal. Úplně geniální kousek. Tak, já jsem to prodal, koupil, teď bych chtěl nějaký... Jiný obchod tady už není? Jako určitě ne? Co nabízíš, ty chlapče? No, to by se mohl urazit, kdybych mu řekl chlapče, no, tak... Co nabízíš, trpasvíče? Ovecké kalhoty nabízíš? Já jsem se ještě stále neporovnal to. Tu moji výzbroj. Proč jsem zmáčknul Ičku jako inventář, otevřel jsem mapa světa? Nevím. Proč? 15 zbroj. To má 3, počkat, to má 28 nebo 13? 28, ale je trošku poškozená, jo takhle. 7 odmoc poči budnému, tupému a sečnému, a to dodává co? Tady to je víc takový multifunkční, no. Tak to asi si nechám tuto. Ten meč. Má větší poškození, 4% šance na kritický zásah. Má větší průraznost zbroje zase. No, 25 průraznost zbroje, to mi nic neřekne, co to znamená. To mi neříká vůbec nic. A tady to má to místo na tady to vylepšení. To je zase fajn. To ten meč nemá. A je fakt v blbým stavu, tak na to kašu. To prodám. Mě zajímá, jestli on opravuje věci. Vypadá to, že by opravil věci. Show me what you got. Aha, tak jo, tak super, hm. Tak já jsem to ani musel dělat, no, tak to taky pěkný. Nenabízí něco pěknýho, kalhoty jsem řečeně vůbec nekoukal, jakým mám. No, ty by to chtěl nějaký ty lektvary. Chtěl by to nějaký lektvary, ale jaký ty lektvary, nebo jaký, vím přesně jaký. Tady mi to dopíšej. Olej proti přízrakům a znamení Irden. A tohle tu bombu, a to jsem nikdy neviděl, ani nevím, jak se vyrábí taková bomba. Petarda. Ani netuším, jak se vyrábí ten olej proti přízrakům, ani se to dá někde koupit, vlastně nikde neviděl. Tady potřebuju tady to čtyřikrát, písečnici. Jsou čtyři písečnice. A jsou nějaký petardy. Tady to by bylo dobrá, ale nemám dva. Calcium Equum, jak se to jmenuje. A to by mohl mít ten trpajzlík. Willis, Willis. A return customer, welcome. What can I do for you this time? Show me what you got. Máš to, co potřebuji, nemáš, sakra. Že ne. Ne, myslím, že nemá. Ani že má barvy vody, on to je prášek, ty. No, to jsou spíš zbrojíři, já nevím. Hlavně už jsem úplně zapomněl. Kompletně jsem zapomněl, jaký tento mám vlastně, co to mám vlastně najít za tu bylinku. Co tady tak postávat, jak kukujete. Ještě zajdu za hod, no, za spocká se nic nebude mít. No, ty husy mě vždycky dostanu. No. To bylo.
písečnice. Písečnice to zní, že by to mohlo být někde u písku. Tak se podívej, hele, začíná pršet. Bože, jo, ne? Začíná. Písečnice by mohlo být někde u písku, jak se kouknu jakože u vody. Už jsem jednu našel. Nebo to tohle? Ne, to není ono. Tohle taky není ono. Ne, v Bordeaux jsem v Zakinečově trojice nebyl, tyjo, to vypadá na bůž. Já jsem tu hru nevyhrál, jsem to dostal ke grafice. A kdybych to nedostal k grafice, tak bych si to na 99% koupil, a otázka je jestli hned. Nebo až ve slově. Spíše se až ve slově. Blbý, že já vůbec nevím, jak taková písečnice vypadá. Já se kouknu, jestli náhodou tady nemám jakože v těch... nějakých těch nápovědách nebo něco. Třeba jakože, jak vypadá písečnice taková. Editaci nepotřebuju. Tady jsou jenom takový šelmy a to. To tak může být, taková písečnice. A nějak taková písečnice vypadá. No to vypadá úplně jako písečnice. No to není kytka. No a písečnice. Tady jsem na písku, žádnou písečnici nevidím. Už nám by dostala tma. Přesně. Jej, už to pěkci. Radši to uložím. Zkusím se je vyzvat na souboj, aspoň tady toho jednoho. On to level 4. Pojď, pojď, no. Věci jeme. Už dotopil. Ještě jsou tu dva. Furt nemám ten píseč. Třeba by na mě neutočili ty ostatní. Pryč, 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 ne. Tele. Zdrhej, zdrhej, to není zdrhej. Na čízeru, na čízeru. Jako jestli něco, to, když se tak zamknu na tu postavu, tak to nefunguje úplně tak, jak bych si představoval teda. Nefunguje to úplně nějak ve dvojce, ale mohlo by to fungovat teda i. Teď to udělám bez ztráty zdraví. O ne, ne, udělám se připojit druhej. No, teď zdrhá zase. Jsem špatně na časový úskok. Teď jsem na čas vůbec neuskočil. Ty, nezberu. No, utíkej, jasně. Jo. Blbý, že když... že vidíme, který nám útočí. No to ukáže jako, že červený, že bude útočit, ale neukáže, když jsou dva, tak to neukáže jenom toho jednoho. Tohle je moc těžký, když jsou tři. To je moc těžký.
Oni jsou hlavně level 4, od Valve vyšší. No, taky mám trochu větší obtížnost, než bych možná měl mít. A to pivce kašu, ne, nekašu. Já chci to aspoň jednoho mít zabitý. Ale ne, ty zrky musí ty ostatní. Dufu nedržuje pospolu, tak po nich půjdu. Ugráni nekašu. To taky není písečník. To vůbec není písečník, nic z toho. Mám podezření, že takhle vlastně nebude písečník. Jsou huby. Kdyby nahoru někdo věděl, jak vypadá písečník, nebo kde se dá najít, tak mi to fakt napište, ale pochybuji, že to bude někdo tak brzo vědět. Bych se aspoň mohl někde zeptal, to se mu to možná dá koupit nějaká knížka, ale ty obchodníci nikdy nebyly. Se kouknu na mapu, jestli ještě není nějaký obchodník, nebo něco takového, nějaká vesnička, kam bych mohl zajít. Garská osada není taky moc dobrý. Je tady nějaká vesnička, jakože asi ne. Tady možná něco je. Víte, tady není žádný alchymista nebo něco taky, jak bych to řekl. Nebezpeční zbojníci, jo, to zní zajímavě. To zní zajímavě, tam bych se mohl podívat. Třeba se tam sislí někde písečník. To budou oni, jo. A jsou na vrchu, takže nic. Dá se tady lovit. Asi dá. Schválně. Na vedení je, nemůžu. Jo, můžu. Dobře. Dá se to maso opít potom. Doufám, že jo. Po takovýho hry bych to vyloženě čekal, že to půjde. No, tady to je trošku divný, mi přijde, že tady je okolo mě strašný seto a jinde všude tma. Písečník furt nikde není, no. Ty na dně řeky to by taky mohl být, že jo? No, tady asi ne, že jo? Tady asi ne. Tady je jedno takový, že po jim skoro dojdu. Máme jak něco roste, to je úplný písečník, tam, co to roste. To není písečník, to není nic, žádná bylinka. Wow, viděli jste to, super. Mimochodem, tady to, když to vidím, to mi připomíná, co mě strašně slíbil v GTA 5, že tam prostě, když jste takhle na srázu, tak prostě nejdřív to vypadá kontrolovatelný a v pohodě a pak nejdřív třeba prostě začnete úplně padat a spadnete. A nemůžete s tím nic dělat, to je to realistický, ne jak někde ve Skyrimu, tam máte skoro vertikální to. Ojej. Vertikální kopec, v pohodě si po něm chodíte, zvlášť s koněm, úplně bez problémů. To se mi na té GTA 5 líbilo, tady to evidentně asi bude taky spíš jako v tom Skyrimu třeba. Skoro všechno. Jdete si rychlej. Já jsem zaklínač, abych měl být jaký hodně rychlej. Zaklínač je hlavně rychlej, když má jde na buffovnej těma lektvarama. Kdyby tady byl nějaký... Verbena, no. To nová kytka, ale není to ta kytka, kterou potřebuju. Mě je zaraž, že už jsem nikde našel ten písečník, ale kde to může být? Koně divoký, jo, super. Aktivoval tak rychle, jak jsem čekal, to znamení. Jsem kvůli tomu dostal zásah. Já si ho za chvíli nenajdu ten písečník, jak na to kašu. Ale co to je za chod za člověka? To je farmář, aha. To není oko, to taky není to, co potřebuji. Sušňák, nějaký sportovec.
trénuje. Ale oheň, můžu si tady upít z toho? Jestli těžký potošu. Já jsem vlastně moc nejbor, by přišel upít asi na tom ohni. Tu laň. Tady je dost ticho, ale super, ale vody. No nic, už se už nezbyla jiná možnost, než se podívat do té řeky. Co to tady je? Perla. A to vypadá jako nějaký vosí hnízdo. To je vosí hnízdo, já jsem říkal, co to nebylo. Nějaký jako jídle. No to se dá použít nějaký znamení nebo co? Au, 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 au! Kdo by to byl řekl, že na mě budou útočit? No je to trošku naštvalo. Třeba odletí a budu moc s ní vybrat med. Pryč, pryč! No, tak asi ne. Tak kde bude ten písečník? Ne? Kde je písečník? Chci, jestli tady trošku motám do kola. Já jsem tady. Kdyby šel koupit, tak ho koupím. Ale tady ho nikdo neprodává. Ale mám možná ještě místo na další to věc v inventáři, to vypadá. Už si nepamatuju, jak se to vybavoval. Jo, to je na petardu. Kapsa, co je kapsa? Nevím. Hlavně, že mám šipky, ale nemám kuši. Kuši bych bral. No, všechny si blesnili, že teď se jsem se taky zase zraním o to. To není moc zuboká řeka. Tak tady není vůbec celé nic. Možná by mohl být někde toho jezera, jak jsme tam byli. Jak jsem tam vypal z té studně. Takže tady nic není. Zajdu na pivo, jestli tam něco nebo. Co to? Ale ne. Ale ne. Ale ne, co jsem to provedl? Já jsem to asi ukradl. Je, pryč! Wow, one shot. To jsem asi brát neměl, no. Přišel jsem o peníze. Opravdu. Opravdu. O všechny peníze. No, všechny ne, jo. My vojáci rozbili pusu. Myslím, že ani nakupování nebude. A za hospodu roste nějaká kytka. Je to roste a nic není to, co potřebuju. A kdyby to bylo, tak bych potřeboval toho víc, než jenom jeden kus. Já bych se podíval na internet, ale nejsem si úplně jistý, jestli v tuhletu chvíli ještě vůbec nějak něco na internetu bude. Asi nebude jiná možnost.
On by taky nebyl úplně špatný, kdybych viděl, jak se písečnice jmenuje anglicky. Nebylo, no, tady nějaká Wikipedie, tak se tam něco už je. Asi ne. Vojo. Nic tady nevidím. Tady něco je. Že to je... To není o trojce. Nebo jo? Asi ne. Taký archaický. No, hlavně, že tady wiki s charakterama. To je moc brzo na to. Moc brzo. No a udělali jsme všechno, co se dalo. Nic už víc se udělat nešlo, bohužel. Hot. To budeme muset asi nějak udělat bez toho. A se teda kouknu. Což je vlastně potřebu na toho Griffa. Oj, proti hybridům. To ani nemám to. A můžu vyrobit tady tu petardu. A na ten olej proti hybridům nemám ani ten, ani návod. Tak vyrobím aspoň petardy. Nemám dušnice, jak se budu používat. Jak to bude vypadat s těma petardama. Ale třeba to nebude takový selhání, jak si myslím, že to bude. Ještě že on měl nějaký recepty, ale myslím, že bude mít jen na zbraně. A return customer, welcome. What can I do for you this time? Show me what you got. Sami na zbraně. Co nedělám? So long. Co nadělám? Kde byla ta bomba? Kde je ta petarda? Tady. Petardy. Bude to muset jít nějak bez toho. Co se dá dělat? Tak na mapu si kouknem. Na vesnice, vyplněná vesnice, tady byl poklad. Tady ještě velký území, kde jsem nebyl, podle mapy vypadá to, že tady něco je. Tady taky asi něco je. Ke té hřbitově bych se někdy chtěl podívat. Ale na to ještě všechno spoustu času. Já prostě jdu a tu povadnici prostě zničím, hotovo. Nějak to budu muset zvládnout bez toho. Ještě bych viděl, kde je to rozcestí. Tady. Písečit se najít nelze. Jo, já jsem nechtěl na mapu, ale jsem chtěl tohle. Jo, mám to takhle. A je. Točí, dokud ten oheň nerozdělám. Spomyslím, vypadá to docela děsivě.
Whoa, got too close. Ajejejejej. Rychlou téc pěst. Půjde po mně? Asi jo. Byla jsem, kdybych jí zavedl nějaký vesnice. Já nepůjde po mně až tak. Jsem někdy chtěl rozdělat ten uheň teda, no. Ale to asi nepůjde nejdřív, co? Teď se vám propížím, rychle. Whoa, got too close. Nepůjde až tak sám. Tak to proti ní vůbec celé neúčinkuje. Poškození dám bylo obrovský. Myslím, že tady to bude docela zajímavý. Tady asi taky nepůjde. To bude asi zajímavý. Ne, to jsem nechtěl. O, zmizelo. Sakra. Teď by se hodil asi na vektor, co? No, teď to zapálím. Igni. Taky bych měl zjistit, jak se mění to. Jak se mění znamení. Jele, ten jazyk. I think it worked. Interakce E, kamera Z. Skáně se něco tady na tom Z. Y to tady beru do krádiny. Levý shift. No víte co, asi do zaměření dám tady na to. Protože to bude asi lepší. Pro mě. Ne, tady to počkej. Přejmě z kapsy dám tady na to. To je takový nepříjemný. Tady to dám Z, je docela daleko. To spíš. Zkusím to, jak to půjde takhle. Ne, to se překliknu, já se překliknu takhle. Když to dám na tady to. Jak se mění ty znamení? Znamení Igni. Irden 4. To dělá. Oni to tam drží. Sakra. Možná bych mohl použít ten hrom, když už jsem u toho. To jsem možná měl udělat trošku dřív. Trošku možná hodně dřív. Mám taky duším, že teďka to asi nepůjde. No, nejde to, koukám na to. Ale jde to. Jsem koukal špatnou kávesu. Už zdržel. No, že se nezdržel. Není to úplně lehký, to vám teda řeknu. A nevím, nevyvolal nějaký další polenice zatím, protože jestli bude vyvolal ještě další polenice, tak jsem úplně vytel. Too close. To nebyl úplně, jak jsem představil.
Ten souboj bude na dlouho. No, tyjo, ty úplně kazím skutečně. Tyjo, teď se mi vůbec neukazuje, že zautočí. No, ukazuje, když už, když už na mě utočilo. Zajímavé, jestli budu stačit tady ty... To je strašně pomalý tady. Kolik jí to ubylo, strašně hrozně moc. Líbí se mi, jak je tady udělaná ta regenerace zdraví, že se nemůžete regenerovat rychle, ale prostě pomalu vám to bude regenerovat, ale pomalu. Jak říkám, ale zezadu má asi nějak, nějaký slabý místo zezadu, to vypadá. To zmizelo. Ne, nezmizelo, ale oslepení. Teď zmizelo. Jo, tak já si tady zregeneruju. Ale ničím jiným už to vodou asi. Tady máme dva plastev. Oči játra. Pečenou bramboru. Pečená brambora vypadá dobře. To bude s ním stačit, teď to radši uložím. Nechci pokračovat se celý vůz znovu. Tam ji zabiju nějak. Bracelet. Jsme viděli. Máme tu znova. Paráda. Jsi fakt krásná, jo. To vidíme. Pana mis České republiky. Když mi nějaký ty misky fakt vypadají hodně podobně. To je chyba, musím počkat, až zautočí, až potom se můžu zautočit, třeba jako teď. No, v tom zakonečí jsou právě strašně být ty souboje, hlavně tady s těmi jakoby lepšíma týpkama. Protože pak se na ně musíte připravit, musíte mít určitou taktiku, se kterou tady úplně selhávám, prostě jinak budete selhávat jako já. Trošku zadinou zdraví. Vyprovokuji. No, tak teď jsem se vyhnul na špatnou stranu. Vyhnout se směrem k ní není úplně ideální. Vlastně jsem stejný, co tady to znamená, že jsem dělal. To je strašně kazé. Já myslím, že mám to drží venku. Já mám čas se jakoby regenerovat zdraví. Ne, já se netrefil. To byla chyba, to byla chyba. A je. Máme. Co to? Už jsou tady dva, tady jsou ty plašny. To je dobrý ta. Ona byla taky jedničková. Tady to je ďábel studně, tam to byly povodnice, tak něco jiného. Se vždycky strašně dostane daleko ode mě, když se jí běhne. A pak to zdraví se jí běhne, jo. Ajajaj. Ten aktor ten nevidím. No přesto malý zdraví.
Tady potom souboji muset získat hodně dalších zásob, hodně fakt. Pokud ho teda vyhrali. Ty mám to vždycky zagraje zdraví, to není možné. Je.